Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Milý Josefe, řeknu tak, jak jsem ti to vždycky říkal, když jsi dojel na prázdniny. Vítej doma. Jménem tvé rodiny, všech fárníků, občánů, svým, vítám tě v naší fárnosti, v římskokatolické fárnosti Žikovice. Ať ti Pán Bůh žehná, ať tě vede během té bohoslužby. Děkuji pěkně, Otče, za přivítání a děkuji také vám, že jste přijeli na tuto slavnost slavit společně se mnou a děkovat. To je mše svatá, děkování. Dříve než uslyšíme Boží slovo a budeme slavit Eucharistii, litujme našich hříchů. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením o slově i skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, má velká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděly a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen.
Se. Pane Ježíši Kriste, ty za nás obětoval své tělo a krev a ve svátosti oltářní zůstáváš mezi námi. Dej, ať slavíme památku tvého umučení s takovou úctou, aby nám účast na tvé oběti stále přinášela ovoce vykoupení. Neboť ty žiješ a kraluješ s Bohem Otcem v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Čtení z páté knihy Mojžíšovi. Mojžíš řekl lidu: pamatuj na celou cestu, po níž tě vedl Hospodin, tvůj Bůh, 40 let na poušti, aby tě pokořil, aby tě zkoušel, aby poznal, co je v tvém srdci. Zda budeš zachovávat jeho příkazy, nebo ne. Pokořil tě. Dal ti pocítit hlad. A nasytil tě manou, kterou si neznal ani ty, ani tvoji otcové. Aby tě poučil, že člověk nežije pouze chlebem, ale že člověk může žít vším, co vychází z Hospodinových úst. Nezapomeň tedy na Hospodina, svého Boha, který tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví, který tě vedl po velké a strašné poušti, kde byly ohniví hadi a štíři, po pustiny bez vody, který pro tebe vyvedl vodu z nejtvrdší skály, který tě sytil na poušti manou, kterou tvoji otcové neznali. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky.
mě bude provázet po všechny dny mého života. Pánově domě se uhostím na dlouhé, předlouhé časy. Pane můj pastýř, nic mi neskází. Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři, kalich požehnání, který žehnáme, není to účast v Kristově krvi? Chléb, který lámeme, není to účast v Kristově těle? Protože je to jeden chléb, tvoříme jedno tělo, i když je nás mnoho. Neboť všichni máme účast na jednom chlebě. Slyšeli jsme slovo Boží. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl zástupům: Já jsem ten chléb živý, který sestoupil z nebe. Kdo bude jíst tento chléb, bude žít na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo, obětované za život světa. Židé se mezi sebou přeli a říkali, jak nám tento člověk může dát jíst svoje tělo. Ježíš jim řekl, amen, amen, pravím vám, když nebudete jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný a já ho vzkřísím v poslední den. Vždyť mé tělo je skutečný pokrm a má krev je skutečný nápoj. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, zůstává ve mně a já v něm. Jako mne poslal živý otec a já žiji z otce, tak i ten, kdo jí mne, bude žít na věky. To je ten chléb, který sestoupil z nebe, ne takový, jaký jedli otcové a umřeli. Kdo jí tento chléb, bude žít na věky.
Slyšeli jsme slovo Boží. Primiciante, otče Josefe, rodiče Primicianta, prarodiče, sourozence, vítám vás také spolubratři v kněžské službě, jáhenské, řeholní sestry, vás všechny bratři a sestry. Nakolik tě, Josefe, jsem tak trošičku poznal, tak máš možná začnu bujnou fantazii. Zřejmě zčetl hodně Májovek, ne? Tak od toho bych možná začal. V těch Indiánkách se často mluvilo o pokladu. K tomu pokladu vedla cesta. Někdy obtížná, ale rozhodně bez ní se člověk pokladu nedostal. O ní se převážně hrdina dovídal ze slov moudrých. Není tomu ani jinak ve mši svaté, než začneš proměňovat chleba v tělo Krista a tak vytvoříš podle naší víry ten největší poklad, který vůbec máme, musíš si poslechnout návod k cestě, která k němu vede. Je to návod, který nám dává nejenom někdo moudrý, ale sám Bůh. A tím návodem je jeho slovo. Podívejme se jenom na krátce na bohatství a moudrost Božího slova, které jsme před chvílí vyslechli. V prvním čtení Bůh mluví skrze Mojžíše k vyvolenému národu a říká mu slovo pamatuj. Pamatuj. Nestrať paměť. Jinými slovy, paměť je velmi důležitá. Co z člověka zbyde, když ztratí paměť? Čeho se ta paměť má týkat a za jakých okolností to Bůh skrze Mojžíše říká? Činí tak ve chvíli, kdy Izraelité vchází do zaslíbené země. To znamená, najednou mohou zapomenout na to, co prožili na poušti. Najednou mohou zapomenout na to, že vodu dává Bůh, když měli žízeň. Najednou mohou zapomenout na to, že je sytil mannou, to je dával jim chléb, aby nezemřeli hladem. Když prožívali hrozbu smrti, byl to Bůh, který jim dával na poušti naději a poukazoval, co mají udělat, aby se smrti vyhli. Byl to Bůh, který je vyvedl z otroctví. Nezapomeň, národe, tak volal Mojžíš k Izraelitům. Ano, ta hrozba, že člověk zapomene, je velice aktuální ve chvíli, kdy dosáhne zaslíbenou zem, kde nechybí voda, kde nechybí chleba, kde život není až tak ohrožený, kde je svoboda, kde vládne blahobyt. Najednou to vše přestanu brát, co by dar, a vnímám to jako samozřejmost, jako něco, co mi náleží, ba dokonce činím si na to nárok. Mám právo, na všechno mám právo. A je to skutečně pravda? Tak jako byla zaslíbená země darem pro Izrael, ať je také pro tebe, Josefe, vždy darem to,
kde jsi došel. Věz, že teď možná ještě rychleji, ale to platí pro každého z nás. Můžeš v tom, kde jsi došel, zapomenout na Boha. Copak to není zkušenost každého z nás? Mám vše a Boha vlastně nepotřebují. Naše vlast mnohdy Boha nepotřebuje. Evropa Boha nepotřebuje. Máme, vystačíme si sami. Dokonce bych řekl ještě tvrdším způsobem, Bůh nás někdy otravuje. Zkušenost, že Bůh je dárcem života, to přirozeného i nadpřirozeného, je velkou výzvou pro naši paměť. Zapomenout na to, že k podstatě člověka patří pěstovat vztah k Bohu, že nás neuspokojí jenom pozemský blahobyt, ovoce všeho druhu, je velkým pokušením. A proto rozvíjejme svůj vztah k nejvyššímu. Rozvíjejme ho v upřímné modlitbě, v setkávání s jeho slovem. Ať to pro nás, pro nikoho, ani pro tebe, Josefe, není ztráta času. Protože když ztratíme Boha a zapomeneme na něho, ztratíme všecko. V tom smyslu Eucharistie je také památkou a pamětí. Ježíš říká to, čiňte na mou památku. To znamená, v ní si připomínáme, co Bůh pro mě udělal. A nemáme na to nikdy zapomenout. Všimnul jsem si, že teď v době pandemie, když se přijímalo na ruku, někteří, když vzali hosty, podešli kousek a jakoby ještě chtěli Krista v chlebě adorovat. Možná krásné. Ale přesto si dovolím poznámku, když někdo adoruje Boha na poušti anebo v blahobytu, pak jeho přijetí je pouze vyvrcholením života. A když paměť na Boha chybí v lidské práci, v rodině, v odpočinku, pak tou chvíli před přijímáním asi nic nedoženeme. Mše svatá je a má být vyústěním života. A tím se také stane jeho pramenem. Je jednoduché slavit Boha na oltáři při čistém úbrusu, ale slavit ho v montérkách, v práci, která je možná méně zajímavá, ale nutná, slavit ho v nasazení života, to je pravá Eucharistie. Druhou radu na cestě nám dává Bůh skrze svatého Pavla ve druhém čtení. Chléb, který jíme, je chlebem jednoty. Eucharistie má tvořit jednotu. Nefunguje to však jako čarodějský proutek. Kolikrát jíme onen chleba a hádáme se do krve o maličkosti. Proč? Protože nebereme a nejíme celý Kristův život. On svůj život dával pro dobro, a to dobro je vepsané v lámání chleba. Nejsme to my, kdo tvoříme jednotu, ale je to on. A my ji vytváříme jenom natolik, nakolik se náš život podobá jeho životu. Svatý Pavel v 10. kapitole Korinským, z ní jsme četli kousíček, říká, že někteří jedí ze stolu, který patří modlám. Ano, někdy si myslíme, že nás zlo sjednotí na cestě. Ale ono nikdy nemá takovou sílu. Možná chvíli. Ďábel nikdy nesjednocuje, naopak rozděluje.
Jednota je možná jenom v dobru, v Kristu. Dřív nebo později jednota, která je postavena na hříchu, se rozpadne. A pak jsme svědky, jak jeden druhému vyčítá, ty za to můžeš. A třetí myšlenka na cestě k pokladu Eucharistie je obsažena v Evangeliu. Kristus tam tolikrát mluví o chlebě života. Kdo jim nemá život, co je to za chleba, který dává život? Asi nejlíp to zhrnuje věta, která tam také zaznívá, a chléb, který já dám, je mé tělo, dané za život světa. Eucharistie je tělem daným za život světa. Tady je návod na život, dát se pro někoho, za někoho, nezůstat sobecky. Žít pro, to je Eucharistie. Jak žijeme pro sebe, pro svoje pohodlí, nebo pro svoje čtyřnohé miláčky, pak to je povrchní smysl. Kolikrát se lidé ptají, a jaký život má smysl? Odpověď možná zní otázkou. A pro koho žiješ? Eucharistie mě učí dávat život pro někoho, pro věčnost, pro lidskou duši a dokonce pro svět. Vždyť mše svatá se dotýká celého vesmíru. A tak ti, Josefe, přeji na tvé kněžské dráze, ať nestratíš Boha ze zřetele, vytváříš jednotu v dobru a dorůstáš do dávání sebe pro druhé, pro její věčný život. A tím dojdeš k skutečnému pokladu, jakým je Eucharistie. Skrze duch nás zvá.
Církev je naším životním prostorem a naším domovem. V duchovním spojení se všemi křesťany se za ní a za celý svět modleme. Bože,
jsme shromážděni jako tvůj lid a věříme, že tvůj syn je uprostřed nás. Skrze něho ti svěřujeme své prosby, on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Amen. Thank you.
modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. Vyšíme k své slávě a spás se světa. Klademe, Bože, na tvůj oltář tyto dary, které jsou obrazem jednoty. Chléb zebraný z mnoha zrn a víno z mnoha hroznů spojených v jedno. A prosíme tě, veď svou církev k jednotě a naplní svým pokojem skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Z hůru srdce. Máme je u Pána. Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť on je náš kněz pravý a věčný. Za naši spásu obětoval sám sebe, jednou proždy vykonal oběť a přikázal nám slavit její památku, aby jeho tělo bylo chlebem našeho života a kalich jeho krve byl odpuštěním našich hříchů. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Skrze Ježíše Krista, tvého Syna a našeho Pána, pokorně žádáme a prosíme, dobrotivý Otče, přijmi a požehnej tyto dary, tuto oběť svatou a nekrvavou. V jednotě s tvým služebníkem, naším papežem Františkem, naším arcibiskupem Janem, jeho pomocnými biskupy a ze všemi, kterým je svěřena pravá, obecná apoštolská víra, obětujeme tyto dary, především za tvou církev, svatou a obecnou. Po celém světě ji naplňuj pokojem, chraň, sjednocuj a veď. Pamatuj, Bože, na své služebníky a služebnice, které ti dnes připomínáme. Pamatuj také na všechny kolem zhromážděné, vždyť jejich víru i zbožnost znáš. Za ně ti přinášíme a oni ti přinášejí tuto oběť chvály, za sebe i za všechny sobě blízké, za život v bezpečí, za vykoupení a naději ve spásu,
a modlí se k tobě, Bože věčný, živý a pravý. V tomto společenství také uctíváme slavnou panu Marii, rodičku našeho Boha a pána Ježíše Krista, jejího snoubence svatého Josefa, tvé svaté apoštoly a mučedníky Petra, Pavla, Ondřeje, Jakuba, Jana, Tomáše, Jakuba, Filipa, Bartoloměje, Matouše, Šimona a Tadeáše, Lína, Kléta, Klementa, Sixta, Kornélia, Cypriána, Vavřince, Chryzogona, Jana a Pavla, Kosmu a Damiána a všechny tvé svaté. Pro jejich zásluhy a na jejich přímluvu, ať nás vždycky a všude chrání tvá moc. Přijmi tedy milostivě, Bože, oběť svých služebníků i celé své rodiny. Dej našim dnům svůj řád a mír. Vysvoboď nás od věčné záhuby a připočti k zástupu vyvolených. Učiň, Bože, že jsi sám, ať je tato oběť plnosti tvého požehnání tobě zasvěcená, drahoplatná a duchovní, hodná tvého zalíbení, ať se nám stane tělem a krví tvého milovaného syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on večer před svým utrpením vzal do svatých a ctihodných rukou chléb, pozvihl oči k nebi, k tobě svému Otci všemohoucímu, vzal ti díky a požehnal, chvával, dával svým učeníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Ctihodných rukou také tento slavný kálík, znovu ti vzal díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalík mé krve, která se prolévá za vás a za všechny, na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Zachraň nás svým křížem, vysvoboď nás svým vzkříšením. Ježíši Kriste, spasiteli světa. Proto na památku Božího
slaného vzkříšení a nebe vstoupení Tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Obětujeme, Bože, ke Tvé slávě my, Tvoji služebníci i Tvůj svatý lid na svých náharů. Oběť čistou, oběť svatou, oběť neposkvrněnou, svatý chléb věčného života a kalich věčné spásy. Zhlédni na ně zvlídnou a jasnou tváří, přijmi je se zalíbením jako oběť svého služebníka, spravedlivého Abela, jako oběť našeho praotce Abraháma, jako oběť s rukou svého kněze Melchizedeka, jako oběť svatou a neposkvrněnou. Pokoře tě prosíme, všemohoucí Bože, říkáš svému svatému andělu, ať ji přenese na tvůj nebeský oltář před tvář tvé božské velebnosti a nás všechny, kdo máme účast na tomto oltáři a přijmeme toto svaté tělo a krev tvého Syna, naplň veškerým nebeským požehnáním a milostí skrze Krista našeho Pána. Amen. Pamatuj také na své služebníky a služebnice, kteří nás předešli se znamením víry a spí s Pánkem pokoje. Do místa občerstvení, světla a míru uveď všechny, kdo odpočinuli v Kristu. I nám hříšníkům, kteří ti sloužíme s důvěrou ve tvé velké slitování, dej podíl a společenství se svými svatými apoštoly a mučedníky, Janem, Štěpánem, Matějem, Barnabášem, Ignácem, Alexandrem, Marcelinem, Petrem, Felicitou, Perpetuou, Agátou, Lucií, Aneškou, Cecílií, Anastázií a se všemi svými svatými. Neposuzuj nás podle skutku, ale přijmi nás do jejich společnosti jako štědrý dárce milosti skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť skrze něho toto všechno stále tvoříš a je to dobré. Všechno posvěcuješ, životem naplňuješ, žehnáš a nám rozděluješ. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvážujeme se modlit. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého.
Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, aby jsi mě přišel, ale řekni mi něco slovo a váš duše bude uzdravena. Ke svatému přijímání může přistoupit každý, kdo věří v přítomnost Krista v Eucharistii, smířil se s Bohem ve svátosti smíření a žije podle křesťanských zásad, ke kterým u sezdaných patří i církevně uzavřené manželství. Svaté přijímání se bude podávat buď do úst nebo na ruku. Jednotliví podávající se budou nacházet pod žluto-bílými deštníky. Bezlepkovému přijímání bude možnost přistoupit pod tribunou po vaší levé ruce.
Thank you.
Deum laudamus. Pane Ježíši Kriste, tvé tělo a krev, a toto přijímání naznačuje naše spojení s tebou a dává nám účast na tvém božském životě. Dej, ať naše spojení s tebou nikdy nepřestane, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Thank you.
za slovo. Vážení hosté, vážení přítomní, jsem strašně šťasten, že můžu přivítat takovéto shromáždění v naší obci Říkovice. Díky tomu, že jste přijali pozvání Pepi na toto odpoledne, tak částečně poznáte jeho rodiště, kde vyrůstal, kde prožil velký mládí kus života, a věřím taky, že se vždycky rád bude vracet. Chtěl bych vám poděkovat taky za to, že když jste přijeli, že v dnešním roce jste přinesli krásné počasí. Nevím, jak jste to dokázali. A já budu strašně rád, když budete odjíždět odsud, jak to krásné počasí se stihli, takže taky krásné vzpomínky si odvedete z Říkovic. Tobě, Pepo, děkuji za to, že v Říkovicích po 100 letech je kněz. Jako, je to velká čest pro naši obec, pro naše obyvatele a pro všechny přítomné. Já tobě přeji. Já ti přeji v osobním životě i v tom profesním. Určitě to nebudeš mít lehké, ale jsi bojovník, jsi sportovec, jsi silný chlap, tak věřím, že prostě tebe celý tento život bude provázet jenom taková krásná obloha, takový krásný počasí, a že ten život budeš mít tak nádherný, jak jsi to představoval, a jaký budeš mít, tak budeš šťastný a i my, rodiče, příbuzenstvo a všichni. A ještě jednou opakuji, vždycky tě rádi uvidíme v Říkovicích, a čím tu budeš častěji, tím budeme radši. Dovol ještě na závěr, aby ti předal malý dar za obec Říkovice. Děkuji všem za pozornost. Jménem říkovských všech farníků ti blahopřejeme velice a do dalšího kněžství přejeme hodně Boží požehnání a ochranu Panny Marie svatohostinské a hodně zdraví. Otče Pepo, já si dovoluji tě tak už oslovit, protože tě tak budeme oslovovat i nadále. Vždycky tě budeme vítat. A myslím, že se ti splnil velký sen, a ten bych chtěla, aby se ti dlouho a dlouho uchoval v životě, tak jak si to představuješ. Za říkovské farníky ti dáme maličký dárek k tomu snu. Nebude taky, ale aspoň něco. No to ti přeju ti, až budeš zpívat Gloria, tak Gloria. Přejeme za farnost Šumperk. Ať ti Pán Bůh žehná při tvé práci. A ať umřeš jako kněz. Díky. Pane starosto, drazí přátelé, moc krát vám děkuji, děkuji celé obci, děkuji vám, že jste se zhostili této obrovské akce, která nebyla pro nikoho snadná, a že jste nabídli velkoryse svou pomoc, ať už prací nebo jinými prostředky. Moc si toho vážím, děkuji, že díky obci a díky přátelům tato slavnost může probíhat. Děkuji ze srdce.
Na prvním místě bych však chtěl poděkovat mým rodičům, mamince, tatínkovi, že mi dali život, že jsem měl u nich zázemí, že mě vychovali a mě to někdy nejde, že byli trpěliví, že mě milují jako svého syna. To stačí, za všechno děkuju. Zároveň děkuji babičce s dědou, kteří mě dovedli ke křtu. Díky nim jsem měl první kroky do kostela, začal jsem objevovat Pána Boha, díky nim jsem byl pokřtěn. Děkuju. Zároveň chci také poděkovat babičce Zdeně, která tady není, díky zdravotním indispozicím, že mě vychovávala, babičce Nadi, která tady je, sourozencům Davčovi, Verunce, řekl bych, za jejich blízkost. Chci poděkovat samozřejmě i těm ostatním, které jsem v rodině nejmenoval, a je jich tam mnoho. A děkuji, že jsou tady. Potom chci poděkovat kněžím, kteří působili nebo působí v naší farnosti. Otci Slavomíru Sulovskému, který je mým prvním kněžským vzorem. Díky němu jsem se mohl dostat na ministranský tábor, kde jsem byl fascinován modlitbou, mši svatou, společenstvím věřících. Otec Ká je tady s námi, otec Martin, kteří to vedli. Takže otče Slavomíre, děkuji ti, že jsi mi příkladem a vzorem a že u tebe můžu vždycky čerpat. Vždycky se vracím od tebe načerpaný, jako od duchovního otce. Pak děkuji Piotru Vardeckému, který zde působil, za jeho lidskost. Děkuji i panu faráři otci Řehoru Zichovi za pomoc s přípravou. To skvělé víno, které budete pít, až skončíme, a věřím, že to bude brzy, zajistil pan farář. Děkuji také otci Krištofu Klatovi, který mi volal a nemůže být přítomen, za to, že působil v naší farnosti, za jeho mše svaté, za jeho volný čas, kdy jsme třeba z ministranty potřebovali, tak nám byl k dispozici. A potom chci poděkovat v této části taky otci Václavu Dolákovi za jeho otcovství. Ve Svitavách jsem prožil rok, který byl krásný. Díky němu. Děkuju. Potom chci děkovat... Už? Nyní chci poděkovat představeným v kněžském semináři. Na prvním místě tu mám otce Jana Škanderu, protože kázal, který mě dobře zná, proto jsem si ho vybral, který nám krásně odkrýval tajemství Božího slova. Otče Jane, díky za také vaše lidskost, vaši zbožnost, vaši trpělivost se mnou. Děkuji otci Antonínu Štefkovi, emeritnímu rektorovi, děkuji otci Jiřímu Kupkovi, otci rektorovi Pavlovi Stuškovi, otci vícerektorovi, také bývalému Pavlovi Šupolovi. Díky. A zároveň se omlouvám za všechno, co se nějak z mé strany nepovedlo, a děkuji za vaše vedení. Potom jsem prožil hluboký rok v Prostějově. Chtěl bych poděkovat panu faráři otci Aleši Vrzalovi, panu kaplanovi otci Pavlovi Barbořákovi a děkuji, že přijeli a mohli se mnou tuto primiční slavnost slavit. Především děkuji Jánovi Honzovi Černému, se kterým jsem poznal, co to je bratrskost v jáhenství. Panu faráři z Prostějova otci Aleši Vrzalovi děkuji
za ten celý jáhenský rok. Děkuji, že mě naučil vytrvalosti ve zkouškách. Za to, že mě vedl k osobnímu prožívání oběti. Učil mě milovat církev v její reálné podobě, bez příkras, zbavené pozlátka. A za to, že mi pomohl hledat to, co je v mém povolání podstatné. Otče, děkuji, že jste tady. Kde jsem čerpal oporu ve společenství, tak byla fara u Salesiánů. Děkuji, bratři, otcové Salesiáni, že jste tady se mnou. Vy jste tu nějak rozptýleni, ale chtěl bych předat dar vašemu představenému otci Pavlu Čápovi za všechny. Potom chci poděkovat řeholním sestřičkám, které jsou tady za duchovní doprovázení, modlitby, oběti, rady, slova. Sestřičkám, které s námi byly v kněžském semináři, sestřičkám, které jsou otce biskupa Josefa Hrdličky, sestřičkám z Velehradu, sestřičkám na Mendrice, také sestřičkám v Dačicích a sestřičkám v Kroměříži. Díky za vaše modlitby a oběti za nás. Nyní chci poděkovat farníkům, jak jsem říkal, kteří přispěli svou pomocí veškerým nasazením, farníkům z Říkovic, Vlkoše, okolí, ze Svitav, z Prostějova, ze Strážnice, za vaše modlitby a oběti. Už to cinká. Chci poděkovat také organizačnímu týmu, především mamince, jejímu manželovi, za veškerou pomoc. Rodině Mackové, Kájovi Bačíkovi, sestřice Vojtěše, sestřice Terezitě a vůbec všem, kdo se jakoliv podíleli na přípravě primice. A také chci poděkovat ceremoniáři, bohoslovci Lukáši Gelnarovi, který mi byl oporou tady. Děkuji ti. Cítil jsem se bezpečně, když jsem tě měl po boku. Chci poděkovat také spolubratřím, novokněžím, kteří přijeli, ostatním kněžím, jáhnům, bohoslovcům, ministrantům, zpěvákům, panu Varhaníkovi, dirigentovi, vůbec všem, kteří takto krásně slavili mši svatou. Vám všem, kteří jste přišli, že jste přijali mé pozvání a mohli jsme společně slavit nejsvětější oběť. Nyní prosím, přijměte mé pozvání na agapé, konečně, kterým tato slavnost pokračuje. Občerstvení je pro všechny, nikam nemusíte chodit, výdejní místa jsou za touto budovou. A nyní poprosím spolubratry novokněze, aby předstoupili k oltáři, oni vám krátce řeknou, jak se jmenují a kde působí. Tak já se jmenuji Milan Maštera, pocházím z farnosti Vyškov Dědice a ode dneška už působím v Hranicích na Moravě. Já se jmenuji Vojtěch Radoch a pocházím z farnosti Ostrožská Lhota a působím ve Valašských Kloboukách. Já se jmenuji Jakub Lasák, přijel jsem k vám z ostravsko-opavské diecéze z Ostravy Zábřehu a budu nyní působit v Českém Těšíně. Pro vzkládání našich novokněžských rukou
na přímluvu blahoslavené Panny Marie, svatých Petra a Pavla, svatých Cyrila a Metoděje, nepřemožitelného archanděla Michaela, svatého Josefa, svaté Anny, svatého Jana Maria Vianeje, svatého Mikuláše, všech vašich křesných a běžovacích patronů i všech svatých, požehnej vás a ode všeho zlého ochraňuj všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, Bohu díky.